měla více odvahy, tak bych více hájila své názory a uměla bych říct ne. Vedla bych zajímavější život. Nebála bych se vystupovat na veřejnosti a mluvit o věcech, o kterých lidé nevědí nebo vědět nechtějí. Kdybych měl více času. Kdyby nezáleželo na tom, co si ostatní lidé myslí, Kdyby mi zbýval poslední rok života, tak bych Řekl bych všechno, co bych měl na srdci. Svoboda je něco, čeho by si měl člověk vážit, protože ne vždycky tady byla a taky se může zase rychle ztratit. Vážení občané, mimořádná situace. Vojska Varšavské smlouvy překračují hranice naší země. Jdeme se podívat na letiště. Tanky jedou! Jaj, schovej se! Kořínková? Ano, že jsem to já slyším. Prosím tě, Ivo, dneska nechoď do práce. V Praze se střílí, jsou tu všude tanky po ulicích. Víte, bo ani nevystrkuju nohu z domu. Tak já jdu do práce. Ne! Iva Kořínková narodila se 6. května 1947 a od roku 1967 pracovala v Československém rozhlase. A právě tam zažila události spjaté s invazí vojsk Varšavské smlouvy v srpnu roku 68. Směrem od Václavského náměstí je navršeno několik vozů a několik set lidí se snaží hradbou těl zadržet postup vojáků. Před rozhlasem je nyní mnoho zmatených lidí. Nikdo neví, co se děje. Okna v rozhlase jsou prostřílená, ale budeme se dále snažit vysílat. Zůstaňte s námi. Děkujeme. Drazí občané, zbytečně neprovokujte, ať nedojde ke krve prolití. Zachovejte klid. Děkujeme. Horní část Vinohradské třídy je už plná tanků okupačních vojsk. Zatím se blíží k rozhlasu pomalu. Ze střechy rozhlasu bylo vidět nejméně 10 obrněných vozů. Venku jsou ruské tanky a vojáci. Nechápu to, ale musím o tom napsat. Zatím okupační vojska nemají přístup k rozhlasu, ale nevíme, jak ještě dlouho se udrží tato situace. V tomto okamžiku se ozvala ostrá střelba z Vinohradské třídy. Postav se. Ruce za hlavu. Pojď pomůl sem. Otoč se. A jdeme. Nic sebou. Svoboda pro mě znamená, že si můžu dělat vlastně, co chci, dokud respektuji nějaká pravidla a mám vlastně hranice. Takže svoboda nám dodává to, že můžeme veřejně říct svůj vlastní názor, ale také hodně zavazuje v tom, že musíme respektovat také názory ostatních. Vážení priatelia, napriek strelbe a napriek citovému pohnutiu, ktoré všetci prežívame, zachovajte kľud. I len jediný život by bol zbytočný v danej situácii. Naše představení je o lidech, kteří byli u té sabotáže a snažili se bránit svobodu a demokracii a právě že za to zaplatili svým životem. Ivan byl zasažen střepinou odletující od vybuchlého sovětského tanku. Od rozhlasu byl převezen do dětské nemocnice na Karlově, kde ještě ten den zemřel. V úmrtním listě bylo jako příčina smrti uvedeno zranění srdce následkem exploze. Vycházíme z příběhu pamětníků, tentokrát jsme nechali promluvit obětí okupace, ale taky jsme se podívali na druhou stranu mince, na okupaci očima okupantů. Dědo, jak jste na sebe reagovali? Ti Češi. Tak reagovali? Hodně tvrdě. Spíše tolerantně. To jsem celkem neviděl. Mladým Čechům je to celkem jedno. Ale lidé mé generace, kteří si to osobně prožili, ti to hodnotí negativně. A já to chápu. Komu by se také líbil vstup cizích vojsk na vlastní území? Nejvíce mě štve, že tohle všechno se udalo jenom kvůli tomu, že komunistům a Rusům se tady něco nelíbilo. Ještě lhali ostatním zemím, že vlastně nám jdou na pomoc, když to nejeli na pomoc. Měli spíš pomoct, ale aby tady byla zkáza.